11. září se na Brněnské přehradě slavilo 75 let od zahájení lodní dopravy. Oslavy začaly v 11 hodin u kotvy, odkud každých 30 minut odjížděly vyhlídkové jízdy, které byly zdarma. Také jsme pro vás natočili malý průlet vystavenými artefakty nebo lodní technikou, část vyhlídkové jízdy a také jsme pro vás vyspovídali pamětníka, který pamatuje začátky lodní dopravy. Rozhovor můžete slyšet právě teď. Žiju tady od 45. roku, takže už jako o té přehradě jsem se dozvěděl spousty věcí. I třeba o lodní dopravě, jak to tady probíhalo, když se přivezly 3 lodě. Ty byly z Německa, byly na benzín, museli se předělávat v pisárkách na elektriku, protože tady byla pitná voda. No a největší zážitek teda byl, když se křtila loď Moskva v roce 55 a křtil to známý brněnský herec. Byl to Václav Kizlink a byl v oblečení, když se natáčel Vynález zkázy. A potom, když to skončilo, tak chodili tak nějak špatně. Já jsem si ptal maminky, co to je. A ona říká, mozkovou nemoc mají. A všichni byli pod vlivem alkoholu, až tenkrát se pilo jak hrom. No a ta loď vlastně fungovala až do roku 2011. Potom byla vytažena, určena k demolici nebo k rozšrotování. A tehdejší kapitán Petr Tuček, který je po smrti, tak jsem přišel za ním a říkám, Petře, není to líto té lodi, tady stála na břehu, rezavěla. A co s tím? Říkám, tak opraví tak jako muzeum, artefakt a tak dále. Tak on měl známosti, pustil se k památkovým úřadem, vybrali se nějaké peníze a já už jsem se potom do toho nějak nemontoval. On zemřel potom za 3 roky a dozvěděl jsem se, že ta loď byla odvezena do doku někde u Pardubic a tam, že bude rekonstruována. Byl jsem aj u toho odvozu, aj u přívozu v loni, jak to přivezli, montovali to tady. Takže k tomu byl taky nějaký vztah k té lodi, no určitě, že? A mrzelo mě, když se v roce 1993 Duchuň a Lastovická to přejmenovali na Dallas. Dallas potom přejmenovali zase na loď, byla vyhlášená soutěž Morava, Bratislava a Moskva. První fáze vyhrála Moskva, ale to se nelíbilo bohužel panu farářovi Bejčkovi, který v tom měl prsty a tady vykládal teda jako, že on to všechno zařizoval, jezdil na přehradě, což nebyla pravda a zvítězila druhá verze Morava a Bratislava a Moskva, takže Morava zvítězila s tím, že do toho nesměli hlasovat mimo brněnští lidé, takže jenom určitý okruh lidí a pár lidí z Brna, takže vyhrála teda Morava. Loď potraviny v roce 66 koupili, nebo veveři takhle, koupili potraviny, z toho se udělala plovoucí prodejna. Tady je na fotce, můžu ukázat. Potom to takhle, to je ona. A ráno jsme museli 6 hodin přijít na Rakovec, tam byly sklady, tam jsme to jako naložili a vyjíždělo se 8 hodin. Po přehradě bylo 12 můstků, byly to plechové barely, takové dřeviny jenom, jo. Ale lidi už nás znali, zboží bylo hodně a přehrada musela být zásobována přednostně. Takže my jsme dostávali pomeranče, které tady byly akorát na Vánoc. A měli jsme tam prodavačku, která vždycky přišla v pondělí, měla podprsenku tenkou, v pátek už byla podprsenka větší. Tak mě říkala strejda, člověče, nám se ztrácí pomeranče. No a zjistil, že ta prodavačka vždycky si za ten týden dovedla to nějak udělat, takže vždycky měla 2 pomeranče, tak dostala výhrůžku, že to bude jako paragraf 53, což bylo vyhazov, rozkrádačka. A jelikož byl srpen, tak ji tady nechal, protože nebyli lidi. 56 byla koupená a 65 byla vlastně vytažena, prodána na Oravskou přehradu jako šatna žen. A jak tam skončila, nevíme, co dneška. Tenkrát lidé nemohli vycestovat, takže všechno bylo tady kolem. Tady byly břehy, tady bylo za sobotu, za nedělu, za pátek 100 000 lidí, celý Brno. A tady, jak je ta loď zakopaná, tady byl autobus, který vozil vlastně do Bystrce návštěvníky. Takže nemuseli chodit pěšky, auta tenkrát nebyly, že dneska tady se nedá ani projít. Je to samé auto a dneska každý chce nejradši k vodě autem. Tady auta nikdy jako nemohly k vodě, je fakt. V těch 50. letech je fotka, kdy tady stojí na té sirce auto, ale to je vzácný úkaz. O přehradě dáno. Potom tady máme ještě jednu věc, zachránění přehrady, to taky se sfalšovalo. Přehradu vlastně zachránil ne pan Šikola, ale nějaký bystrský občan, pan Dolníček. A a je to přehrada stále kynická, protože pod námi jsou staré Kyničky. A Kynická přehrada se to jmenovalo, ale potom to přeměnilo na Brněnskou přehradu do dneška a Franta Kocourek někdy v 75. roku to přeměnoval na Prýgl. Takže dneska se tady říká Prýgl, to možná budete vědět. Děkujeme teda ještě mimo jiné, děkujeme teda tomu, že to vůbec dopravní podnik teďka vzal do ruky ten Havránek. To prostě nemá chybu. Jo. Ty do toho vrazili jako svůj, jak bych to řekl, volný čas, všechno. Pan Havránek třeba byl jako řidič, dokonce jezdí někdy jako ve volném čase, takže já si toho člověka velice vážím. Doufám, že jste si video i oslavy na Brněnské přehradě užili a těšíme se na vás u dalšího rozhovoru, videa nebo livestreamu pro YouTube kanál Kultura v Brně Patrik Kouřil.